Dobrý den, vítejte u sledování 90-minutového výběru z nejzajímavějších událostí šipkařského Czech Open 2018. Pražský hotel Pyramida hostil už 24. ročník tradiční akce, která i letos přilákala téměř 1000 hráčů. Pořadem vás bude provázet Jirka Pauser a Radek Šulc, dobrý den. Letos máme nabitou kategorii žen, kde opravdu přijala to nejlepší z britských ostrovů, bohužel, jako je Deta Hedman, Trina Galliver, mnohonásobná mistryně světa, Lisa Ashton, aktuální mistryně světa. Chybí Eileen de Graaf, která je na kvalifikaci na mistrovství světa PVC. V mužích máme taky krásnou účast Scott Mitchell, Gary Robson, Ross Montgomery, Tony O'Shea. Je to pěkná řádka jmen z první světové stovky. Změnili jsme terče, máme novou značku terčů Q-Soul, tak doufujeme, že hráči budou spokojení s tímto brandem. Přidali jsme terče, takže máme už 48 hracích terčů, k tomu 4 tréninkové, tak to je taky, myslím, posun hlavně pro ženskou část turné, která je na 16 terčích, takže doufujeme, že tam bude progres toho turné velice rychlý. V soutěži mužů obhajoval loňský triumf Angličan Scott Mitchell. Sympaťák s přezdívkou Scotty Dog a bývalý mistr světa ukončil v roce 2017 poměrně dlouhé tříleté panování borců pocházejících mimo země Velké Británie. Vždycky je těžké obhajovat titul, ať už je to kdekoliv. V Praze už jsem hrál mockrát a pokaždé jsem si to užil. Trofej z loňského roku mám doma vystavenou a než jsem odjel, tak jsem na ní mrknul a prohlédnul si ji. Bylo by pěkné získat další. Jakmile se postavíte před terč, už záleží jenom na vás, ne na tom, kolik máte peněz, jestli 2 koruny nebo 500 tisíc, není v tom rozdíl. Důležité je pouze to, v jaké jste formě, jestli je tohle váš den. O tom by mohla vyprávět třeba pětinásobná finalistka pražského turnaje Deta Hedman. Neprošla ze skupiny stejně jako Dean Winstanley. Na vašich schopnostech, jméně nebo potenciálu nakonec nezáleží. Ze všeho nejdůležitější mi připadá, aby si lidé spolu s vámi užívali hru. A jestli jich bude jenom 50, protože zrovna nehrajete na velkém pódiu, tak to vůbec nevadí. Šipky mě pořád strašně baví a tady obzvlášť. Czech Open vždycky patřilo mezi moje oblíbené turnaje. Letošní Czech Open se v jedné podstatné věci od minulých ročníků lišil. K radosti českých fanoušků se výrazně prosazovali i tuzemští reprezentanti a nejvíce Karel Sedláček. Od začátku turnaje dokazoval, že se nikoli náhodou kvalifikoval na profesionální mistrovství světa do Alexandra Palace v Londýně. To prostě podle mě jako za prvý velký počin a dobrý počin a už je to dolíhá, no, ale tak člověk se to nesmí připouštět. Tyhle turnaje jsou právě důležitý k tomu, aby si člověk oťukal tu atmosféru. Ono jedno, jestli hraješ malý turnaj někde nebo velký turnaj tady, je důležitý to hrát, prostě ty šipky. Mezi elitu míří Sedláček jako teprve druhý Čech. Historicky prvním byl Miloslav Navrátil. Stojíme spolu u stolku a jsme velice dobrý kamarádi už několik, nebojím se říct, desítek let a strašně si vážím jeho rád ta zkušenosti. Ozdobou ženského pavouka byla účast Lizy Ashton. Ta letos už po čtvrté vyhrála mistrovství světa v Lakeside a přidala k němu i prvenství na World Masters. Letošní sezona je moje nejúspěšnější v dosavadní kariéře. Je skvělé, že se to takhle sešlo a dokázala jsem vyhrát oba ty cenné turnaje. Není to tak, že bych něco změnila, prostě jsem ze své hry odstranila určité výpadky. Dokážu skórovat i zavírat, to je skvělé a snad mi to vydrží i dál. Jsem spokojená, jak hraju. Skvělá aktuální forma Lizy Ashton se stala osudnou i legendární Trině Golliver. Členka řádu britského impéria se s úřadující světovou šampionkou utkala v superhvězdném semifinálovém souboji. Lisa Ashton se dostala do vedení 3-0,
které bylo pro Gulliverovou možná až příliš kruté. Hráčka s přezdívkou Golden Girl se prala dál, zlepšila zakončení a snížila na 2-3. Líza ale drama nepřipustila a zápas dotáhla k vítězství 4-2. Rozhodla tak o tom, že Trina Gulliver na Czech Open neobhájila druhou příčku, kterou v hotelu Pyramida vybojovala před rokem. Liza má teď velkou formu a dneska to potvrdila. Měla jsem tam několikrát šanci zavřít, ale ty zásadní double jsem bohužel netrefila. Zápas se mohl vyvíjet úplně jinak, ale to se stává. Liza svoje šance využila a já ne. Během sezony se nikomu nevyhnou určité výkyvy, ale já musím říci, že letos se mi daří podávat docela vyrovnané výkony. Díky tomu taky nejsem nějak hrozně zklamaná z toho, že tenhle víkend pro mě nebyl z nejúspěšnějších, že mi to tady nevyšlo. Vím, že jsem tady předvedla šipky docela slušné úrovně, takže nejsem zklamaná. Organizační stránkou turnaje obvykle panuje účastníků Czech Open všeobecná spokojenost. Ale to však nebyl výjimkou, potvrdil to třeba i zkušený skotský reprezentant Ross Montgomery. Ten si do sobotních bojů nepřevedl výbornou formu z pátečního zahřívacího turnaje, v němž skončil druhý. Myslím, že jsem tu už po čtvrté, je to opravdu bezvadný turnaj. A je vidět, že i hotel je dost populární, protože se mi zdá, že má plno. Budoucnost Czech Open vidím růžově. Podle jejich slov mají tenhle turnaj rádi. Líbí se jim prostředí, líbí se jim dobrá dostupnost Prahy a i ceny samozřejmě vůbec v Praze jsou pro ně víc než přivětivý. 100% jsem příští rok zase přijedu, ještě jsem nemluvil s organizátory, ale ať se stane cokoliv, budu tady. Možná, že moje žena Lorraine bude muset na nějaký jiný turnaj, ale já přijedu. Češi se ke mně vždycky chovali úžasně a já si hrozně vážím toho, co pro mě udělali. Tradičně spolu se čtvrtfinalisty mužů hrají své semifinále junioři. Bence Katona z Maďarska prohrál s tímto chlapíkem, to je Danny Jansen z Holandska. No a i české šipky měly své želízko v ohni, protože druhé semifinále vyhrál tenhle mladík Tomáš Houdek a porazil Němce Marcela Steinachra. Obhájci titulu Scotty Mitchellovi vystavil stopku náš hráč David Písek. Bylo to obrovské drama a mladík z České republiky byl tentokrát pro Scottyho Mitchella velkou překážkou, kterou nedokázal přejít do závěrečné fáze turnaje. Pokud se nemýlím, výsledek byl nakonec 4-3 na legy pro Davida Píska. Byl to zápas poslední šestnáctky. Takže veliký úspěch a postup do čtvrtfinálových bojů. David Písek svedl svůj čtvrtfinálový souboj s Hannesem Schnierem z Rakouska a nakonec tento rakouský reprezentant byl nad jeho síly. Setkali se asi dva překvapiví hráči, ani Rakušana, ani našeho mladíka bych ve čtvrtfinále nečekal. Tohle je tvář Gina Vosse z Holandska. To už takové překvapení ve čtvrtfinále není, bývalý finalista. No a stejně tak účastník poslední čtyřky z Polska, Krzysztof Kczuk. To je hráč, který vloni hrál na pódiu a prohrál s Ginem Vossem 3-4. Tohle je zástupce německých šipek, Rupert Frauensdienst, parťák Michaela Unterbuchnera, který ale bohužel nemohl přijet, protože hrál na Grand Slam of Darts. Dalším čtvrtfinalistou byl Monkey Boy, velmi zvláštní přezdívka pro Craiga Venmana. A tady už sledujeme Karla Sedláčka z Lejkája, jak z něho přezdívka svedl svůj souboj s Ryanem Hogartem. A bylo to obrovské drama. V zápase Karel prohrával už 1-3, ovšem nakonec zmobilizoval v sobě všechny své síly a předvedl to, co má natrénováno na mistrovství světa. A zápas otočil a nakonec zvítězil poměrem 4-3. Tady budeme sledovat poslední šipky tohoto duelu. A tady už obrovská radost Karla Sedláčka a po dlouhé době uvidíme nějakého českého hráče na pódiu v semifinále, možná i ve finále. Vítěz pátečního warm-upu Hogarth byl výborný test před závěrečnými zápasy. Jak házíme? Udělali hopy.
Počkej, si nikdy nezubneš. Good evening! Díváme se do tváře Anthonyho Dundase, slavného skotského rozhodčího. Už několik let právě on vládne pražskému pódiu při turnaji Czech Open. Celý náš záznam probíhá v duchu toho, co se stalo o hlavním hracím dnu, tedy v sobotu. No a my odstartujeme sérii 5 zápasů juniorským finálem. Tohle už je Tomáš Houdek. Obrovské překvapení tohoto turnaje a radost pro všechny české fanoušky. První velké finále pro Tomáše. My vstupujeme do utkání za stavu, kdy Danny Jansen vede 2-0 na legy. A začal skvěle do třetího legu. Já jsem s Tomášem mluvil po zápase, tak přiznal ohromnou nervozitu, která ho provázela v tomhle finálovém zápase. I tak je to veliký úspěch. Pamatujeme doby, kdy juniorů nejezdilo úplně mnoho, ale pokud se nemýlím, letos bylo přes 50 kluků. No je to tak, opravdu jich bylo velmi mnoho a i proto byla radost Tomáše o mnoho větší, že se dokázal prodrat až do finále. A samozřejmě pro něj jsou to obrovské zkušenosti hrát na takto velkém pódiu. Přestože to utkání se pro něj nevyvíjelo úplně dobře, tak tohle to určitě do budoucna je pro něj opravdu skvělé. Tomáš navázal na velký úspěch Romana Beneckého, který vyhrál před 2 lety Czech Open právě v juniorské kategorii. Letos to nebylo úplně ono. Finálový zápas Tomášovi úplně nesedl. Na druhou stranu Danny Jansen ve velmi mladém věku už má poměrně dost zkušeností. Hraje v Holandsku juniorskou Premier League. To je poměrně silná soutěž, silně obsazená. A pro Tomáše doufejme, že to bude velký přínos a do budoucna ukáže ještě mnohé. Teď má připravený double 20 na to, aby ukončil třetí leg. A netrefil, ještě šance pro Houdka. Kdo s námi sledujete všechny možné šipkařské přenosy, tak víte, že 21 Tomášovi vůbec nepomohlo. Dál už pokračovat zavírání nemohlo, ale aspoň pěkně sehrál. Teď musí doufat, že Jansen netrefí, ale uvidíme, jak naloží s doublem 20. A druhou šipkou trefuje, jde do vedení 3-0. Vzadu za hráči jste mohli v prostřihu vidět grafiku průměrů a Danny Jansen hrál hodně přes 75. 76,5 teď aktuálně, vidíte vzadu ta vysoká čísla, na tyhle mladíky to není vůbec špatné. Ano, to jsou poměrně dobrá čísla, celá jejich kariéra je před nimi a průměry kolem 75-80 bodů, to je velmi dobré. My jsme neviděli úplný začátek celého zápasu, ale první tři šipky Dannyho Jansena byla 180. To byl vstup do finálového zápasu. Možná tam Tomášovi naznačil, jak hodlá s tímhle zápasem naložit. A bylo vidět, že s přibývajícími legy z Tomáše opadala ta nervozita, hrál o něco lépe, ale bohužel se rozehrál až pozdě. Typická holandská škola, je vidět na Danny Jansenovi, velmi rychle odhazuje šipky. Vypadá to, že úplně moc nad tím nedumá, kam vlastně hraje, ale Holanďani to takhle od dob, kdy se objevil Michael van Gerwen a Elle Klaassen, tak už to asi nebude jiné. Ještě měli jednoho rychlíka, Vincenta van den Forta, ten ještě před Michaelem van Gerwenem odhazoval šipky velmi rychle, ale teď Jansen 80 do konce. Po odhozené první šipce.
Zavírat se nebude, ale sehrál si skvěle. Tomáš Houdek ještě daleko. Teď sice velmi dobře snížil, ale Dani Jansen double 20 na vítězství v tomto zápase. No, z první šipky Holanďan ukončil. Tohle je pro něj jednoznačné finále a výborné vítězství, tedy na prestižním turnaji Czech Open v juniorské kategorii. Finále bylo samozřejmě náročné, každý zápas o titul bývá těžký. Pomohlo mi, že můj soupeř byl trochu nervózní. Dělal jsem, co jsem mohl a vyšlo to, takže jsem moc šťastný. Tradičně po juniorském finále nastupují muži ke svým semifinálovým bojům, tak aby si mohli případně ještě trochu odpočinout, protože první finálový souboj dospělých obstarají dámy. A prvními semifinalisty byli Hannes Schnier a Gino Voss. Jste měli možnost vidět těch postřihách ze čtvrtfinále. Takže souboj rakouské a holandské školy uvidíme. Já už jsem o tom mluvil v těch čtvrtfinálových prostřizích. Hannes Schnier je pro mě osobně poměrně velké překvapení, že se v té nabité konkurenci téměř 700 hráčů, kteří do Prahy na Czech Open zavítali, probojoval tak daleko. U Gina mě to tolik nepřekvapuje, už je to 10 let, kdy hrál v Praze v finále, poté ještě před 2 lety hrál čtvrtfinále. A z mého pohledu byl favoritem zápasu, já nevím, jestli dobře znáš Radku Hannese Schniera. Já jsem si myslel, že to Gino zvládne o mnoho lépe. Já jsem si to myslel také, Gino mi přijde, že má o něco více zkušeností, ale Hannes hrál velmi dobře a byl zdatným konkurentem Gino Fossovi. My jsme do zápasu vstoupili za stavu 2-1 pro Holanďana. Ale 180 od Hannese Schniera naznačovala, že už se srovnal s tím pódiem v pražském hotelu Pyramida a pomaličku začal ten zápas vyrovnávat. Hannes Schnier má velké zkušenosti s velkými pódy. Tuším, že v roce 2009 hrál na mistrovství světa PDC, takže on opravdu má nahráno a určitě šipky umí. V Rakousku patří hodně známým tvářím, snaží se občas probojovat i na některé podniky European Tour organizace PDC. Stejně tak jako Gino, i on zkoušel svoje štěstí mezi těmi nejlepšími profesionály, ostatně u Holanďanů to bývá poměrně běžné. No a tady je na prahu vyrovnání stavu zápasu na 2-2 právě Rakušan. Má připravený double 10. Teď se budeme koukat, jak s ním naloží. Hodně těsná šipka. A třetí šipka se prodrala přes ty dvě, které vadily. V cestě šipky do doublu nakonec to Schnier zvládl a vyrovnal na 2-2. Všechny zápasy začínají rozhozem mincí, která rozhoduje o tom, kdo bude jako první házet na střed. A tenhle středový rozhoz pak určuje začínajícího hráče do celého zápasu. To jsou pravidla světové organizace WDF, tedy World Darts Federation. A jelikož Hannes začíná do lichého legu, plyne z toho, že on vyhrál právě tenhle středový rozhoz. V semifinále se hraje na 5 vítězných legů, takže ten, kdo začíná, má opravdu obrovskou výhodu. A jak hovoří jeden ze semifinalistů, Karel Sedláček, 3 šipky v ruce, to je vlastně 180 bodů navíc. Přesně těchto 180, které teď trafil Gino Voss, nádherné maximum. A máme vyrovnané skóre.
Ale právě ten úvod do tohoto legu na svou stranu převážil tou 180 Gino Voss. 100. A Schneider teď musí předvést nějaký vysoký nához. 41 bodů, to není mnoho. 121 pro Gina, takže pohodová situace. Výborně navíc začal. Chce to alespoň dobře připravit, aby měl na příští tři šipky double, což se mu krásně povedlo, double 8. Dohane se ideálně 140. Tak 140 to nebylo, bylo to 42. A Gino double 8 na to, aby šel do vedení 3-2. A podhazuje. Dává šanci ještě svému soupeři. Zavření Keita Dellera. Kdo znáte šipky dlouhá léta, tak víte, 138, proč se tomu tak říká. Číslo, které zavřel při zisku svého titulu mistra světa právě Keith Deller proti Eriku Bristowovi. No a Gino Voss dává další tři šipky Janesu Schneiderovi a to už je velký problém. Skvělá první šipka, posílá Schneidera na double 10. A trefuje. Dnešní trefuje, jde do vedení 3-2. To byla nepříjemná ztráta pro Holanďana, protože měl leg výborně rozehraný, ale viděli jste, že selhání na doublech nakonec znamenalo ztrátu pátého legu. Můžeme krátce zmínit cestu obou semifinalistů do této fáze turnaje. Tak Gino Voss, ten si poradil mezi posledními 32 hráči s Andrasem Harrisonem. Porazil 4-3, poté měl o mnoho těžšího soupeře. Hrál s Gary Robsonem, toho velmi určitě dobře znáte. Skvělý Angličan, ale byl nad síly Gina Vosse. Gino si s ním poradil poměrem 4-0. Osobně jsem mu byl pogratulovat k tomuhle výsledku. S Ginem se známe dlouhá léta, zahrál zápas výborně a byl to parádní úspěch. Poté ale přišel další těžký zápas. Jeho soupeřem byl Krištof Kčuk, to jsme viděli na začátku našeho programu. 4-3, celých 7 legů plný zápas, tedy musel Gino odehrát na své pouti do semifinále proti Rakušanovi. Ano, tyhle dlouhé zápasy a hlavně ten stav 3-3 pak přináší obrovské drama, obrovské nervy na šipkách obou dvou hráčů. No a cesta Hannese Schneidera, ta byla také velmi těžká. Té 32. turnaje si poradil s Karlem Wilkinsonem 4-0. Poté svedl stejný souboj jako Gino Voss ve čtvrtfinále, hrál se Scottem Bakerem. A vyhrál tím nejtěsnějším možným poměrem 4-3. Na podobný výsledek je zaděláno právě teď, když Gino vyrovnal stav legů na 3-3, jenže v semifinále už se hraje o jeden vítězný leg více. Radek říkal, že se hraje na 5 vítězných. V finále mužů se poté hraje na vítězných legů 6. A čtvrtfinalistou Hannese Schneidera byl David Písek, to jste měli možnost vidět v tom prostřihu těch čtvrtfinálových duelů a tam Hannes předvedl už lepší výkon než v tom zápase předtím a zvítězil poměrem 4-1. Byla velká škoda, hlavně pro Davida Píska, protože předtím zvládl porazit Scottyho Mitchella, to jste také mohli v krátkém prostoru vidět. Jenže se mu nepovedlo úplně navázat s mnohem méně slavným soupeřem z pohledu papírového byl Hannes Schneider určitě jednodušší soupeř než byl Scottie Mitchell, ale bohužel pro Davida tedy brány čtvrtfinále neprorazil. Ono to tak někdy bývá, prostě se vydal ze všech psychických sil při tom duelu se Scottem Mitchellem a na to následující utkání už ta energie prostě chyběla. V sedmém legu zatím nechybí energie Hannesovi, naopak Gino, ten je teď oparník vzadu.
Po 12 šipkách už má Rakušan jenom 80 bodů. Gino zabral, snížil na zavídatelných 138, ale musí čekat, co udělá s 80 body Schnier. V předchozím legu je dokázal zavřít. Tomhle mu to tedy moc nevyšlo, viděli jste single 1. A znovu tedy vysoký závěr pro Holanďana, ze kterého už teď nic nebude. Je potřeba to hlavně dobře spočítat. 76 hozeno. 62 zbývalo, třetí šipka mířila na triple 10, ale double 20 má Hannes Schnier. Game shot zahlásil Anthony Dundas, no a Rakušan jde tedy do vedení 4-3, zbývá mu ještě jeden lek na postup do poměrně nečekaného finále. Ale teď Gino ho spodává a má tu výhodu těch třech šipek. Tady do začátku legu hodil 100 bodů, což není špatné. Nějaké drobné vyrušení teď rozhodilo Hannese Schniera, ale dokázal se s tím dobře srovnat. Třetí šipku, na kterou si počkal, posadil do 60. Stejně tak Gino, ta poslední šipka zachránila tuhle návštěvu u terče. Poměrně klidná atmosféra mezi diváky v hlavním sále hotelu Pyramida. Většina se celý den dobře bavila. Diváctvo tvoří pochopitelně z největšího procenta hráči, kteří celý víkend hrají na jednotlivých turnajích. A hlavně si užívali výborné zápasy, které se na pódiu odehrávaly. Diváci si asi šetřili hlasivky na to následující semifinále, v kterém po dlouhé době bude hrát český reprezentant. K tomu nám ještě něco málo chybí, hlavně Hannesovi. Ten jeden lek zatím se zdá možná až příliš dlouhý. Hodně váha v průběhu osmého legu. A Gino výborně sehrává. 96, double 20 zbývá. 180 zavřít nejde, takže Gino má klid na ten závěr tohoto legu. A ani tahle 60 na něj příliš nevytváří tlak. A hned první šipkou zavírá, vyrovnává na 4-4 a tohle drama ještě nekončí. My jsme právě v tom závěrečném legu, jak říkal Anthony, deciding leg. Výhoda tří šipek se může právě nyní projevit a být tou klíčovou záležitostí postupu do finále. Hannes začal skvěle, 100 bodů do podání, to se vždy počítá, hlavně v těch závěrečných fázích, kdy ty nervy opravdu pracují. Stejně tak Gino odpovídá stovkou, svůj úvod tohoto sedmého legu, devátého legu zvládli skvěle, oba dva. No, pokračování úplně na straně Rakušana neklaplo, 9 bodů. Velká příležitost pro Holanďana, ale vidíte úsměv, trochu kyselý na tváři Ginovose. Ta jednička ho příliš nepobavila, ale 81 vypadalo v tuhle chvíli hodně nadějně. A po tomhle hodu těch 81, to se dá říct, že se dá počítat dvakrát. Hannes teď opravdu předvedl 6 čipek, které nebyly vůbec dobré. Problém je udržet nervy na úzdě, závěrečné legy bývají náročné, byť oba dva mají dost zkušeností. Možná až přílišný klid trochu rozhazoval oba dva, přece jen kdyby byl za hráči standardní ruch, alespoň který probíhá během turnajů.
tak by se jim třeba hrálo o něco lépe, ale takhle možná to ticho bylo až trochu rušivé. Gino už má připravených 170, je to pěkný závěr tohoto semifinále. To byla opravdu paráda. Hanes Šnýr už snížil také na zavíratelné číslo a Gino, skvělá 60, škoda té druhé šipky. Takhle si může pouze sehrát a ještě si nesehrál příliš dobře, stovka se sice dobře zavírá, ale dalo se to vyřešit určitě lépe. Pravdu, tenhle devátý leg Hanesovi vůbec nevyšel. A Gino od začátku tomu legu dominuje, je to až překvapivé, jak se Rakušan v závěru zápasu poměrně rozpadl. 128, ovšem může poslat do finále právě Hanese Šnýra. Potřeboval ovšem zasáhnout teď trojnásobek dvacítky, aby mohl zavírat čistým středem. Takhle si může pouze sehrát a čekat, co udělá s doublem 20 Gino Hoss. Viděli jste to dobře. Třetí šipka naprosto vylétla z ruky mladého, stále ještě mladého Holanďana. Pokus na doublu 20 byl mnohem nadějnější a Hanes Šnýr kroutí trochu hlavou. Šanci na doublu 18 asi už vůbec nečekal. A vidíte, zvládl to skvěle. První šipkou zavírá double 18 a prvním finalistou turnaje Czech Open 2018 je Hanes Šnýr z Rakouska. Střihem se dostáváme do druhého semifinále. Please welcome to the stage, first of all, a winner on the PDC European Tour, represented this country with pride this year at the PDC World Cup, the Czech Republic's own, Karel Sedláček! No já jsem nechal Anthonyho Dandase zahlásit celé to krásné uvítání Karla Sedláčka. And his opponent, a former Latvian Open finalist, this year made the semi-finals of the Estonian and Gibraltar Opens. Please welcome from England, Craig Venman. Soupeřem našeho Karla byl poměrně neznámý Angličan Craig Venman. Slyšeli jste, že Anthony říkal o jeho úspěších, semifinalista z Estonska, semifinalista z Gibraltaru. Slušné úspěchy. Já jsem poté s Craigem mluvil, on říkal, že si teď dává 2 roky pauzu od práce a že bude hrát šipky a jezdit po turnajích a z Prahy odletěl domů do Anglie, jenom přebalil kufry a okamžitě se vydal na Maltu. A teď můžete vidět právě ten rozost na střed, o kterém jsme hovořili. Vidíte, že Karel to zvládl skvěle. Odhodil střed za 25 bodovou hranici, Karel trefil ten bullseye, to bíčí oko, tedy za 50 bodů a bude do utkání začínat. Ukázalo se to nakonec jako relativně bezvýznamné, to uvidíte v dalším průběhu našeho záznamu, ale v jiných zápasech by to bylo hodně důležité dokázat porazit i ten 25-kový střed, který soupeř trefí, tak trefit tu 50-ku hodně hráče dokáže zvednout a ty 3 šipky k dobru nakonec se také hodí. Ano, Karel sám říká, že 3 šipky navíc jsou 180 bodů, má naprostou pravdu. Je to možná trochu humorné motto, ale ne každý z nás dokáže to počítat jako 180 bodů, 3 šipky. Každopádně pro Karla výhoda, Craig Venman určitě nehrál špatně. Já musím zmínit, že on v neděli, tedy ten poslední hrací den, byl ještě ve finále dvojic s Trevorem Lakotem, prohráli tohle finálové utkání. Takže výborný víkend pro zatím pro nás poměrně neznámého Angličana. Jeho cesta do finále byla poměrně zajímavá. Povíme si za malou chvíli.
Skvělé dvě šipky, double 8 připravený. A zavřený, Karel zavírá hned v prvním ledu, vysoké zavření, 136 bodů. To je strašně silná zbraň, kterou Karel má. Pokud mu ty doubly opravdu lepí, tak tyhle vysoké závěry ty dokáže vytáhnout tak jako profíci, které vídáte běžně v televizi. I on tohle umí. No a k té cestě Craiga Venmana do finále ve 32. porazil Nevina Evanse 4-3, takže poměrně výživné první kolo té vyřazovací části mezi 32. Pak si 4-1 poradil s Dejanem Biškupičem, znovu 4-1 porazil Ruperta Frauensteinsta z Německa, tomu nedorazil parťák Michael Unterbuchner do dvojic. No a teď už jsme v semifinále, kde svádí zatím souboj s Karlem Sedláčkem se skóre 0-1. Teď sledujeme druhý lek a podávající Craig Venman trošičku zaostává za Karlem Sedláčkem a ten by tuhle příležitost mohl využít k tomu, aby breaknul svého soupeře a odskočil mu na rozdíl dvou legů. Správně teď přešel na 19. Karel, jel, že nahoře mu to příliš nejde. Výborný přechod a 57 bodů z poslední šipky, to se počítá. Mně se líbí ta ohromně soustředěná tvář Karla. Bylo vidět, že si chce dokráčet pro finálovou účast. Nechce dát Angličanovi žádné zbytečné příležitosti. No, vzhledem k tomu, že nejeden zápas během dne musel vybojovat, tak určitě to sebevědomí hrálo hodně pro něj. Tohle bylo další parádní vysoké zavření. 136 a 116, úvod do zápasu, tedy jako řemen. On o tom mluvil Craig Venman, jak jsem říkal, po zápase. Jsem s ním prohodil pár slov a právě o tom zavírání, které Karel předváděl, se zmínil, bylo to prý hodně drtivé. No, když dobře hrajete, dobře odhazujete, dobře upisujete body a váš soupeř vám zavře 136 a poté v dalším legu 116, tak to vám sebere trošičku vítr z plachet. Cestu do semifinále Craiga Venmana už jsme si přiblížili, teď ještě se podíváme na cestu Karla Sedláčka. Ten si v té finálové části pavouka, tedy mezi posledními 32 hráči, poradil s Davy van der Zendem 4-3, takže těžký souboj svedl Karel. Poté hrál s Romanem Beneckým, tam ovšem se ukázal velký respekt Romana Beneckého z Karla Sedláčka, prohrál 0-4, to bylo pro Karla poměrně ne snadné utkání, žádné utkání není snadné, ale vítězství 4-0 znamená jednoduchý postup. A pak svedl těžký souboj s Ryanem Hogartem, kterým prohrával a nakonec ho vyhrál 4-3. A to byla tedy cesta Karla Sedláčka do tohoto zápasu. Je to pravidlem několik let, že na turnaj Czech Open příliš mnoho lehkých soupeřů v té závěrečné 32 nepotkáte. Já jsem někde zahlédl na Facebooku nějakou vzpomínku z roku 2012. To jsme tu tehdy měli, tuším, kolem 20 hráčů z první světové třicítky. Nějak zásadně se to od té doby nezměnilo, spíše jezdí mnohem více těch kvalitnějších, kteří nejsou na tom žebříčku. Teď skvělý závěr další, Karla Sedláčka, 96, takže k té 136, 116 se teď přidává i zavření 96 bodů. Ohromná síla, kterou Karel má v těchto závěrech, se zatím ukazuje jako rozhodující. Opravdu si měl pravdu, Karel je soustředěný maximálně na tohle utkání. Po 14 letech máme šanci na případné vítězství na turnaji Czech Open. To je pochopitelně i pro Karla velká výzva.
Tím posledním byl David Miklas. To už je ovšem opravdu velmi dávno. Teď je to naopak velmi blízko. Minimálně ta finálová účast, kde čeká Hannes Schnier, který porazil Gina Vosse. Tedy v podstatě soupeř, který by mohl být hratelný. Soupeř, kterého by ani možná sám Kája nečekal ve finále. Jistě některá velká jména, která byla v poli hráčů, se dala očekávat na pódiu mnohem více, ale viděli jsme, že obhájce titulu Scotty Mitchell nezvládl souboj s Davidem Pískem. Tony O'Shea také vypadl v průběhu turnaje. Loňský finalista Martin Phillips se odporoučil hned první 32, ten prohrál s Michalem Ondem. Ten prohrál s Michalem Ondem, přesně tak. Že spousta favoritů skončila už v těch ne úplně posledních fázích turnaje Czech Open. No a mnozí z nich skončili na šipkách našich českých borců, což je pochopitelně hodně potěšující. Opět má Karel připravený double. Tentokrát nezavřel z první šipky, šance pro Venmana. Vlastně první šance Venmana se dostat na nějaký double. Ale viděli jste sami, jak s ním naložil s touhle příležitostí. Karel, připravený double 16 a tři šipky v ruce. Double 8 zapadl do červeného políčka. Vedení 4-0 pro Karla Sedláčka už vypadalo hodně nadějně. Fanoušci ti už se těšili na mohutnou oslavu postupu do finále, ale ještě pořád zbýval minimálně jeden leg, který Karel potřeboval vyhrát. Tam v prostřídu jste měli možnost vidět, že Karel hraje v tuhle chvíli s průměrem takřka 85 bodů na tři šipky. To není vůbec špatné číslo. No, s tímhle už si poradíte na kdejakém turnaji i mezi profesionály by se dali najít poměrně velké zástupy hráčů, které by s tímhle průměrem Karel vyprovodil. Jsem zvědavý, kdo na něj čeká. Alexandra Pelis na mistrovství světa. Losování mistrovství světa bude 26. listopadu. Teď musí Karel zabrat. Tam jste slyšeli z hlediště správné pozbuzování Karle Šlapem a Karel, zdá se, poslouchá velmi dobře. Jednu šedesátku našel. Ale Craig Venman se nevzdává. Ten nachází dvě šedesátky a už je na zavídatelných 120 bodech proti podání. Výborně to teď Karel vyhodnotil, chviličku možná dal té třetí šipce, rozmyslel si během jedné vteřinky, kam vlastně bude hrát, no a připravil si 118. Karel potřebuje trefit 60 a má jí. Double 19. Karel trefuje a posouvá se do finále turnaje Czech Open 2018. Skvělá hra a drtivé závěry rozhodly o postupu české jedničky. First of all, please welcome to the stage the reigning and defending twice Wimbledon World Master, four times the BDO World Champion, the Lancashire Rose, Lisa Ashton! Anthony Dundas nám pozval první dámu na pódium a to je čtyřnásobná světová šampionka Lisa Ashton. A former Wimbledon World Master, this year a World Trophy finalist, the reigning Northern Ireland Open and Swedish Open champion, Lorraine Winstanley! No a její soupeřkou bude manželka Dina Winstanleyho, Lorraine. Oba dva se vrátili do Prahy po 7 letech. No v pátek už stihli vyhrát smíšené dvojice. Hvězdné finále ženského turnaje je tedy
na svém začátku. Za Ashton to je úřadující světová šampionka, úřadující vítězka World Masters. Lane Winstanley tam má zase letos na kontě 3 vítězství na turnajích okruhu BDO. No a tenhle souboj tedy sliboval velké drama a výborné šipky. Kdo si myslíte, že dámy nehrají nijak zvlášť, tak tohle finále určitě sledujte. Rozhoz na střed vyhrává Lisa Ashton a bude do tohoto finále turnaje Czech Open 2018 začínat. Čeká nás souboj na 5 vítězných legů. Dámám jsme také jeden vítězný leg přidali do finále oproti celému zbytku turnaje. Ano, je to tak, vlastně všechny zápasy se hrají na 4 vítězné legy. A až ty pódiové utkání, tam se legy přidávají, aby jsme si mohli užít to šipkarské umění před televizními kamerami. No a tohle dámské finále je opravdu hvězdně obsazeno. Mnohé další hvězdy bojovaly o postup do finále, ale jen tyhle dvě dámy to v sobotu v Pyramidě zvládly nejlépe. Ano, to pole bylo opravdu velmi bohaté. Samozřejmě nasazená jednička, Lisa Ashton, tu sledujeme, tradičně Detta Headman, Lauren Winstanley, tu také můžeme vidět, to byla nasazená trojka turnaje, nechyběla Trina Gulliver, Casey Gallagher, Maria O'Brien, Paula Jacqueline, Laura Turner a tak dále, opravdu z té první 16 světové. Přijelo 9 hráček, takže opravdu konkurence byla skvělá. No celkově měl dámský turnaj výborné obsazení, i naše hráčky se neztratily, ale ze skupin nakonec postoupila jen Jana Kaňovská. Naše děvčata pro tentokrát nezabojovala úplně nejlépe. Zadařilo se Aleně Gregurkové, ta vyhrála v nádherném finále v pátek 4-3 nad Dittou Headman v zahřívacím turnaji. Takže to byl první pěkný start pro naše děvčata do celého víkendu, ale tyhle souboje už se obešly bez českých barev. Ano, byl to vůbec celý skvělý start tohoto turnaje pro české barvy. No, více než 150 hlavé pole měl dámský turnaj, opravdu výborné číslo, vzhledem k tomu, že se v Německu hrála kvalifikace na mistrovství světa PDC, která věnovala jedno místo pro dámy mimo britské ostrovy. Tam britská kvalifikace teprve přijde na řadu. Mimochodem kvalifikaci vyhrála Anastázia Dobromyslová, hráčka, která v Praze také hrála v minulých letech. Teď skvěle Lisa Ashton zavírá 68 z první šipky a tím průběh zápasu naznačuje, že to bude ještě velká podívaná. Hodněkrát během sezóny člověk čte na sociálních sítích nebo různě po internetu, že ty dámské šipky nestojí za moc, ale tyhle dámy opravdu dovedou hrát naprosto parádně a věřím tomu, že mnozí muži jsou rádi, že mají svoji vlastní soutěž. Tady jednoznačně s tebou musím souhlasit, opravdu tohle byly skvělé šipky. Skvělé. Za Ashton 180 bodů. Není to nic výjimečného na téhle úrovni. Většinou Angličanky, Holanďanky, mezi nimi trochu vyčnívá právě Anastázia Dobromyslová z Ruska, i když ta žije na britských ostrovech. Lisa Ashton, to je naprosto špičková hráčka. Lauren Winstanley samozřejmě také.
No a nepochybně Trina Gulliver, která ale prohrála semifinále právě s Lizou Ashton. No, Trina, to je opravdu pojem ve světě ženských šipek a i šipek obecně. 10 titulů mistryně světa, to hovoří za vše. No a titul od britské královny, ten se také hodí, pokud jste si všimli, že bylo uváděno u jména Triny Gulliver zkrátka MBE, tedy Member of British Empire. Lisa má teď připravený double 12. Ale hledala double po celém terči, nakonec žádný nelezla, zůstává jí na skóre 3. Bude muset upravovat a Lorraine teď skvělá první šipka. I druhá, double je připravený. A zavírá 92, výborný závěr. Lorraine Stanley, výborný, výborný závěr. Skvělé tři šipky teď předvedla Lorraine. Pokud budete dávat pozor, pozadí tam vlevo je skrytý její manžel Dean Winstanley, který poměrně mohutně fandil. Někdy až nemohl uvěřit vlastním očím, co jeho žena na pódiu předvádí. Určitě si zaspomínal na své časy, kdy dokázal zvítězit na Czech Open a i na jeho přestup profesionálně, kdy předváděl skvělé šipky. Jeden z hráčů, který zavřel na 9 čipek, Alexandra Pelis. Tahle sláva čeká Karla Sedláčka. Letos prosinci nejen velký úspěch samotné postoupení, ale věříme, že Karel zvládne i třeba vyhrát 1-2 zápasy, rozhodně na to kvality má. O 9 se ani nemluvím, to by byla taková třešnička na dortu. Jednu z těchto dam možná také uvidíme v Alexandra Pelis. Obě dvě by se měly zúčastnit té britské kvalifikace. No a pokud budou předvádět podobné šipky, tak se mají muži v Londýně na co těšit. Teď vidíte, jak si vyměňují ty vysoké nálozy, 240 v řadě. A v pozadí vidíte ty průměry, vysoko nad 80 bodů. To jsou opravdu skvělé šipky. 140 od Lorraine. Double 20 připravený na vysoký závěr. Škoda teď. Líza podhodila šance pro Lorraine teď zavřít 80 bodů a vzít Líze podání. To měla být jedna šipka na double 20, jenže bohužel šipka ulétla do singlu 5, je třeba tedy ještě sehrát. A ani to úplně nevyšlo. Čas od času se to stane. Je jedno, jestli mužům nebo ženám, prostě tenhle závěr vás trošku rozhodí. No a tak Liza Ashton na vedení 2-1 na blem 10. Další skvělý úvod do legu, 100 bodů. Průměry byly aktuálně opravdu výborné. Liza hrála přes 86 na 3 šipky, dokonce 89. No a Lorraine se držela nad 2,80. To jsou opravdu velmi dobrá čísla. Většina z kapitánů týmu, co znám v České republice, by takovou hráčkou nepohrdla do ligových soutěží. No a podívejte se, 140 a teď dokonce 180 bodů. Líza má teď po 6 šipkách 181 na scorekartě. A ten průměr teď už je určitě přes 90 bodů. Ano, 94-14, to je číslo, s tím by se nestratila nikde. Ani v Alexandra Pelis. No, britská kvalifikace o to jedno místo v Alexandra Pelis bude hodně nabitá. Bude to velký souboj. 140 teď pro Lisu Ashton na vedení 3-1. Nechává si 95, terči se určitě vrátí.
Ale Lorraine teď skvěle snižuje, to je tlak na soupeřku. 92 zbývá po 140. Lisa teď pod tlakem. Čistý střed má připravený, ale zdá se, že šipka překáží. Ano, je to tak, musí si ustoupit. A těsně míjí ten červený puntík uprostřed terče. Přestože netrefila ten čistý střed, tak ta šipka byla opravdu fantastická, když si uvědomíte, kam si musela ustoupit. Stejně teď musí učinit i Lorraine. Ani ona čistým středem nezavřela. Tenhle pokus byl mnohem horší, ale opravdu ta 25 od Lise Ashton, byť nezavřela lek, to byla naprosto skvěle hozená šipka. A svůj úkol zvládla, opravila ten minutý čistý střed, zavírá 25 bodů a jde do vedení 3-1 a navíc bude podávat. Na pět vítězných legů už vedení 3-1 vypadá hodně nadějně pro Lisu Ashton, ale obě dvě děvčata hrají fantastické šipky a tohle finále bylo rozhodně ozdobou celého turnaje. Tam jste mohli vidět prostřihu, průměry se stále drží nad tou 80-bodovou hranicí. Opravdu úroveň je vysoká. 100. Kategorie A, do které Czech Open letos poprvé vstoupil, tedy kategorie A bodování organizace BDO. Přilákala opravdu špičkové pole, no a i díky tomu můžeme vidět takové parádní šipky právě v pražském hotelu Pyramida. Před chvilkou jste měli možnost vidět i smůlu na šipkách Lorraine Winstanley, kde jí ze 60 vypadla šipka. Teď to může vše napravit, Lisa jí příliš neutekla. Trochu slabší chvilky na obou stranách, ale tak to bývá i v turnajích mužů, to není nic světoborného, pochopitelně ty vlny přicházejí a odcházejí. Tak jak v minulém legu to byla přestřelka 60, tak musí přijít i malinký útlum. Přesto je řada na Lorraine, aby dokázala breaknout soupeřku a vrátit se do zápasu. 1-3 ještě není tak hrozivých, ale 1-4 to už by byl proti hráčce takového kalibru, jakým je Lisa, velký problém. To přesně tak, musí teď získat to ztracené podání zpět. A je na velmi dobré cestě. 137 jí nechává na terči 140 bodů. Terči se určitě vrátí a bude moci zkusit takto vysoký závěr. 100. 260 double 10. Jedna by byla, ještě jednu a podívejte, co tady zkouší teď Lorraine Winstanley, 140, ale tohle už nevyšlo dobře. Pokus na double 10 příliš ulétl, ještě se v rychlosti ujišťovala u Anthonyho, zda opravdu první dvě šipky jsou v 60. No a díky chybě do singlu 5, kterou předvedla Lisa, bude mít Lorraine příležitost nakonec zkusit double 5. Teď musí upravit jednou šipkou, to zvládla, double 2. Podhazuje, nechává si na terči double mistrů, tedy double 1. To je double, z kterého už nemůžete nikam utíkat. Ale šance pro Lisu Ashton teď zachránit podání. Čistý střed má připravený. Tentokrát ten pokus byl o něco slabší než při těch 95 bodech. No a tak double 1 pro Lorraine Winstanley. Dobrá první šipka, raději výš a double přichází. Šipky číslo 2. Takže nakonec asi možná zaslouženě 2-3. Vezmeme ten nezdařený pokus ze 140, to byla veliká smůla.
A finále se pomaličku začíná dramatizovat. Přeci jen kdyby Liza Ashton trefila ten svůj závěr, tak vedení 4-1 už by hodně posouvalo k zisku jedné z těch dvou velkých nádherných skleněných trofejí. V pozadí můžete vždy vidět trofeje, sady trofejí, které jsou připraveny pro ty nejlépe umístěné, a dvě největší jsou pro vítězku mužského a ženského singlu. Tak tohle má zatím opravdu skvělý průběh. Liza opět hází maximum na 181 bodech. Olejn hodila 200. No a potřebuje 140, aby mohla alespoň doufat. A tu trefuje, má připraveno zavíratelných 161 bodů. Přesto je favoritem legu stále ještě Liza Ashton, zvláště po dalších 96 bodech. Teď to je velká disciplína pro Lorraine Winstanley. Výborně začala. Skvěle trafuje i druhou šipku. A podívejte, co dámy dovedou. 101,60 zavírá Lorraine Winstanley a vyrovnává stav zápasu na 3-3. To byl opravdu skvělý závěr. 161 bodů, to se netrefuje každý den. Výborné tři šipky teď předvedla Lorraine Winstanley. Byl důležitý závěr šestého legu. A také jste slyšeli diváky v Pyramidě, jak to náležitě ocenili. Opravdu velmi dlouhým potleskem. Tyhle vysoké závěry končící čistým středem jsou pochopitelně divácky ohromně atraktivní a no, popravdě řečeno je ne nějak často vídáme i mezi nejlepšími muži. Tam se tahle čísla zavírají, když vám teče do bod. No a Lorraine Winstanley to předvedla přesně v tu potřebnou chvíli. Opravdu krásný 12-šipkový lek. Obě hráčky tedy potřebují dva legy na zisk titulu. Zisk poměrně slušného přídělu bodů, vzhledem k tomu, jak jsme říkali, že Czech Open je od letoška kategorie A, jak v mužích, tak v ženách. To je ohromný rozdíl, protože za kategorii A vítěz získává 35 bodů, kdežto za kategorii B, kam jsme dlouhá léta patřili, je v uvozovkách pouhých bodů 24. Ano, opravdu je to velký rozdíl a samozřejmě se nehrálo jenom o body do žebříčku, ale hrálo se i o velmi slušné prize money. Pro vítězku ženského turnaje bylo připravených 30 000 korun a pro vítěze té mužské kategorie letos bylo připraveno 70 000 korun. Tři čisté dvacítky přivádějí Lorraine Winstanley na podobné číslo, které měla v legu minulém. 101,60 se jí povedlo zavřít, teď tedy o jeden bodíček méně, ale mnohem jednodušší v uvozovkách pozice ze 160 bodů. A znovu začíná skvěle na tomto vysokém závěru, pokračuje na double 20. A trefuje na komoru, 40-kový závěr. Takže to je obrovský obrat v tomto finále z 1-3 na 4-3 pomocí dvou ohromných závěrů 161-160. A to ještě minula závěr 140 bodů. To je opravdu jízda teď, kterou předvádí Lorraine Winstanley. Já si na to dobře vzpomínám, stál jsem kousek od jejího manžela Deana v pozadí diváků a jen jsme tak na sebe pokukovali, když Lorraine netrefila těch 140, no a když pak zamázla 101,60 a 160, tak ten už se chytal za hlavu a nemohl opravdu věřit, jak skvěle jeho žena hraje. A pokračuje skvěle v těch vysokých náhozech. Ale drží průměr nad 80 bodovou hranicí. V tuhle chvíli od
titulu dělí 260 bodů. A zatím je opravdu v tomhle legu o něco lepší hráčkou než Lisa Ashton. Ta teď trošičku ubrala z plynu. Malinko, možná Lorraine Lisu zaskočila. Ty vysoké závěry opravdu vemou vítr z plachet. Viděli jsme to v semifinále, které sehrál Karel Sedláček s Craigem Venmanem. Ten mu dal 4 vysoké závěry, z toho 3 přes stovku. Takže to leckerého soupeře rozebere, no a Lorraine navíc k těm vysokým závěrům přidává hodně konstantní hru. Přesto ještě zdaleka není hotovo, jsme říkali, Lisa to je 4násobná světová šampionka. Ale titul v dámském turnaji také nevyhrajete jen tak pro nic za nic. Bodů teď dělí Lorraine od zisku titulu, ale zavírat se nebude, protože potřebovala trefit 2 trojnásobky, aby mohla zavírat. Takhle snižuje na 80 bodů a bude čekat, co udělá se 125 body Lisa Ashton. Chybička hned z první šipky. Radek chtěl říci, že je po nadějích, což je pravda, potřebujete tu 25 prostě minimálně trefit. Skvělá první šipka, double 10 na vítězství. Ještě jedna šipka. A teď si musíme ještě počkat. Viděli jste, že nedokázala Lorraine zasáhnout double 10, teď se Lisa ještě může zachránit v celém turnaji tím, že zavře 68. Double 20 připravený. Přehazuje a pouští k terči Lorraine Winstanley, ta má připravený double 10. A z první šipky doublem 10 ukončuje Lorraine Winstanley tohle nádherné finále, ve kterém poráží Lisu Ashton 5-3 na legy a stává se šampionkou Czech Open 2018. Prohrávala jsem 1-3 a dostali mě z toho 2 parádní finiše. Vůbec nevím, kde se to ve mně vzalo, ale jsem strašně ráda, že šipky zapadly kam měly. Asi jsem fakt cítila, že tenhle zápas už neprohraju, takže jsem nadšená. Je na čase podívat se na finále, ve kterém po dlouhých 14 letech nastoupí český hráč. Tohle je ovšem jeho soupeř, Hannes Schnier. And now, ladies and gentlemen, please welcome back from the Czech Republic, Karel Sedláček! Velký potlesk všech domácích fanoušků i mnohých zahraničních přivítal českou jedničku zpět na pódiu. Veliká podpora, která byla za Karlem Sedláčkem právě tento večer v pražském hotelu Pyramida. Přátelské gesto a opět uvidíme rozhoz na střed. Hned strachil 25. Také Karel, takže rozhoz se bude opakovat, jen v pořadí se hráči vymění. Karel tentokrát těsně minul, bude záležet na tom, zda Hannes Schnier z Rakouska trefí střed. Což se jí stalo, takže do zápasu nakonec bude začínat. Pozbírat nářadí, opravit Karlovu šipku. Ale vidíte, že zápas začíná ve velmi přátelském duchu. Oni se oba dobře znají. Že finále Czech Open 2018 právě začíná. Hrajeme na 6 vítězných legů. Už jsme o tom mluvili v průběhu našeho sestřihu. Mužům přibyl jeden leg v semifinále, no a jeden další ještě pro finále. Karel se zdá, má opět velmi soustředěný výraz. Zdá se, že nechce nic podcenit a hned od prvních šipek
dělá vše pro to, aby tohle utkání zvládl. Kdy se zase nabídne takováto příležitost pro českého reprezentanta zahrát si finále na Czech Open? No, vzhledem ke konkurenci, která k nám v posledních letech jezdí, je tohle opravdu výjimečný a vzácný případ. O to víc jsme za něj rádi. Na druhou stranu mnohé to úplně tolik nepřekvapí, vzhledem k tomu, jakou formu má letos Karel a jak pilně trénuje právě před nadcházejícími akcemi, které ho čekají, a to je exhibice v Praze na Královce a pochopitelně účast na mistrovství světa v Londýně. Ale na to určitě v tomhle utkání nemyslel, myslel na to, jak uspět v Pyramidě ve finále turnaje Czech Open. A teď jste viděli i trošičku smůlu na šipkách Šníra. Toho by teď mohl Karel využít. 38 nebyl úplně nejlepší zápis. Bude muset Kája přidat v závěru prvního legu. Teď Hannes Schnier počítá. Zmýšlel, kterou cestou se vydat třetí šipkou. Počítal to dobře, má poměrně slušný náskok. Jedna šipka by ho měla přivést k dublu. Je to double 20. A podhazuje. Příležitost pro Karla zavřít 147. Velké výšky zavíral už třikrát v semifinále. 147, ale to je ještě o něco málo těžší než 136, 116 a 118, které trefil ve svém zápase proti Craigu Venmanovi. No, byl 10 pro Schniera. Ani double 5 netrefil, tak to byli Minelli. Teď je to obrovská příležitost pro Karla sebrat Schnierovi podání hned v prvním legu. Tohle je ovšem 12, 74 zbývá. Teď musí Karel opravit. Jakou cestu zvolí? 54 anebo trojitou 14? Úplně špatně to Karel spočítal. Tohle bylo vidět, že si příliš nevěřil s těmi čísly, která se mu teď honila v hlavě. Správná volba byla na 3x14, ale teď už je to všechno jedno. Hannes Schnier zavírá první leg doublem 5 a Karel ten okamžitě startuje do druhého legu 180. Možná si ten závěr teď trošku vyčítá, ale je to teprve první leg, hraje se na 6 vítězných. Na 180 Schnier odpovídá pouze 81 body. A tak si teď Karel může budovat náskok. 95, to je dobré navázání na tu 180. Pochopitelně i na Czech Open je vypsaná odměna za devítišipkové zavření na pódiu. V loňském roce nám devítku zavřel Michal Unterbuchner, ale to bylo k jeho smůle pouze v základních zápasech, tedy dole na té hlavní ploše. Takže prémii 25 000 korun si neodvezl. Nicméně i tak to byl skvělý počin. Bylo to vůbec poprvé na Czech Open, co nějaký hráč dokázal zavřít na 9 čipek. V tomhle legu už to určitě neuvidíme, ale Karel se blíží k závěru, skvěle si sehrává. Tohle bylo o mnoho lepší než v tom předchozím legu. Je na 52 bodech, náskok je v tuhle chvíli veliký. Jedna šipka by měla upravit. A poté už by měl Karel mít dvě šipky na závěr. Je to tak, double 16. Double 8 trefuje a máme vyrovnáno 1-1. 15 šipek stačilo Kájovi na to, aby vyrovnal zápas proti Hannesu Schnierovi na 1-1. A bylo to v úplně jiném tempu než ten leg číslo 1. Skvělý začátek, opět jako v tom druhém legu, tak i do třetího vstupuje Karel 180.
140. Odpověď od Hanese, 140. Přesto proti servisu má Karel docela slušnou výhodu. 140. Škoda té poslední šipky. Trochu jsme to nakousli. Pět perfektních šipek. 100. Skvěle, teď Karel po 9 šipkách je na 81 bodech a teď může zaútočit na podání Šníra. Podobné legy bude potřebovat za pár týdnů Alexandra Pelis. To je jak z učebnice sehráno. Výborně to zahrál, zkusil samozřejmě na čistý střed, musel, protože Hannes Schnier už je také na zavírání. Ten ale podhazuje, připravený double 20, to je šance pro Karla na to jí dovedení. Double 16. Karel trefuje z první šipky a vede 2-1, navíc bude podávat. Živý potlesk se ozval z hlediště, pochopitelně všichni přítomní čeští hráči fandili svému borci a dívejte na další výborný start do legu, opravdu po třetí v řadě 180, 180, 140, to dává dobré příležitosti do každého legu, takové starty. A teď už je definitivně znát, že se Karel po tom prvním legu uklidnil. Opravdu ten jeho soustředěný výkon teď nabírá na síle. A v prostřihu můžete vidět ten průměr, jaký má v tuhle chvíli Karel Sedláček. 88 na 3 šipky. A teď ještě poletí vzhůru. Ano, už je přes 90 bodů. To jsou skvělá čísla. Před několika lety, když Karel na Voldar Trophy porazil podobným výborným průměrem Robbieho Greena, bylo to malinko překvapivé, ale dneska už mě to u Karla vůbec nepřekvapuje. Má opravdu natrénováno a v té hlavě už dokázal srovnat všechny věci, které případně mu bránily v těchto výborných výkonech. To navíc Karel skvěle spočítal, viděli jste, jak si z výšky sehrál rovnou na double 20. Devadesát devět, dobře odhodil Hannes Schnier, ale Karel Sedláček je na dublu, tahle šipka byla hodně bídná, ale sehrávka na double 16 a vedení 3-1. Suverénně si poradil, vůbec se nechal rozhodit tou minelou z první šipky a nedal Hannesu Schnierovi ani sebe menší příležitost na nějaké to doufání. To je vždy důležité, pokud se vám nepovede jedna šipka, tak se skoncentrovat a ten pokažený hod napravit. Problém je, že mě se většinou nepovedou všechny tři, už pak nemám moc s čím napravovat. Tenhle problém Karel v sobotu v Pyramidě vůbec neměl. Další skvělý hod od Karla Sedláčka. Ale v tuhle chvíli Schnier hraje výborné šipky. 140. Výměna 140. Teď se hrají šipky opravdu na vynikající úrovni. 122. Trochu štěstí Karlovi zůstalo něco, co se dá zavřít. 144. Skoda té druhé šipky, ještě jeden trojnásobek Karel potřeboval, aby mohl zavírat, to je Schnier, 56 a příležitost vrátit se do zápasu.
Smůla pro Hanese Schnýra přináší příležitost Kájovi na blosum. No ale přehozeno, 3 singly 16, znamenají, že se vrací zpátky na 48. Tak tohle byl hodně blízký pokus, ta druhá šipka, ta už letěla daleko, double 10. A ani ta třetí nenašla svůj cíl. Karel Sedláček se vrací k terči a má opět 48. Jedna šipka ho přivede k tablu 16. Tentokrát už ho všem zavírá a vede 4-1. Výborné mezihře, tedy přišel trochu horší závěr z obou stran, ale nakonec byl o malinko šťastnější český borec. No a znovu výborně začíná do dalšího legu. Opravdu to tempo, které Karel udržuje, je naprosto skvělé a pokud tohle bude předvádět před Vánocemi nebo doufejme i po Vánocích v Alexandra Palace, tak to bude velká jízda. Oni oba dva i Hanes Schnýr hrají ve velmi rychlém tempu. Tkání nám skvěle utíká. Samozřejmě i pro nás velmi dobrým výsledkem. V tuhle chvíli chybí Karlovi Sedláčkovi pouhé dva legy na to, aby byl šampionem na Czech Open. To je veliká motivace pochopitelně zanechat svou takhle výraznou stopu v historii českých šipek. Kolega Radek Schulz by mohl vyprávět, on tu stopu už zanechal. Jak už je to dlouho, Radku, co si vyhrál Czech Open? No, je to 18 let. Tak vidíte, už před 18 lety jsme měli českého vítěze a ještě pak přišla vítězství Davida Miklase a od té doby dlouhých 14 let nic a nic. Pouze v dámách se dařila alespoň finálová účast Dáši Komorové. Ještě po mně vyhrál Pavel Jirkal, na toho nesmíme zapomenout. Ten má také skvělou formu v posledních měsících. Na Pavla bych určitě nerad zapomněl. Jeden z mých nejoblíbenějších českých hráčů. Pojďme do zápasu. Karel Sedláček má 74 na to, aby šel do vedení 5-1. Double 20. No a ještě si double 20 bude moc zkusit. Hanesovi tím šestý lek neúplně vychází. Sehrávka by se hodila alespoň stovkou. 60. Tři singlové dvacítky příliš nepomáhají. No a tak z Lajkája 20 první šipky. Vedení 5-1. Tohle už vyvolávalo v řadách českých fanoušků veliké naděje. Velký náskok a hlavně dobrou hru předvádí Karel Sedláček. A je na velmi dobré cestě k tomu, aby vyhrál tenhle zápas. Pár důležitých utkání Karel sehrál. Já jsem se ho ani moc nestihl zeptat, jestli to vůbec bylo to nejdůležitější, co v kariéře sehrál, tohle finále na Czech Open. Docela bych si troufl říci, že možná ano, byť to vítězství na kvalifikaci a postup na mistrovství světa má svoji ohromnou váhu, tak ale výhra na domácím turnaji ze sedmisedlavého pole v té obrovské konkurenci. Možná nám to prozradí v rozhovoru, jak vysoko. Určitě, jak vysoko se tenhle titul cení, to nám Karel prozradí. A teď ho od zisku dělí 222 bodů. Karel je velmi zkušený, hrál už dvakrát na mistrovství světa BDO v Lakeside, dvakrát na Vlda Trophy, takže těch zkušeností má Karel Sedláček opravdu na rozdávání. Doufám, že v prosinci na vánočním poháru mi bude štěstěna nakloněna a že budu nalosován ke Karlovi do skupiny. Můžete se přijít podívat do pražského Bulldogu. Fifty
Tohle je šance pro Šníra ještě se vrátit a dramatizovat utkání. Byl 20 pro Rakušana, výborně zavřel. Tentokrát sehrál 55 perfektně. Teď jen na těch doublech to odhane se nebylo příliš silné. Teď ovšem Karel podává na vítězství. A chtělo by to, aby nám předvedli hráči nějaký vysoký závěr, tak jak nám předvedli ve svém finále dámy. No, by to pěkné, 101-60, 160, to jsou čísla, která zavřela Lorraine Winstanley. Já myslím, že by Karel bral i double 1, hlavně když to bude ten double závěrečný. On ten náskok samozřejmě vypadá skvěle, ale může se rychle začít krátit a Kája tohle určitě nechtěl nijak dopouštět. No, tempo a šipky hraje pořád fantastické. Velmi důležitá 180. Toho posouvá na 137 bodů a přesně tolik ho dělí od zisku titulu. 100. Can only require 137. Tak musíme si ještě počkat. Teď je potřeba hlavně, aby to Karel dobře spočítal. Spočítal a hlavně zahrál to skvěle. Má připravený double 18 a tři šipky v ruce. No, hlavně Hanec Šníre ještě oparník daleko, přestože teď zaskóroval poměrně výrazně, tak pořád Kájovi ještě dává dostatek prostoru. Pořád double 18, tak tentokrát to ještě nebude. Tři šipky těsně míjí. To malé políčko, dvojnásobku, ale nemusí Karel smutnit, Terči se nám ještě vrátí. A než Nýr 187 zavřít nemůže, ovšem teď vytváří skvělý tlak na Karla Sedláčka. Stále je tam double 18. Double 9. A Karel to zvládl, těžký přechod na druhou stranu Terče. Karel Sedláček to ustál skvěle a máme českého šampiona. Nakonec tenhle nádherný zápas, hlavně v podání Karla Sedláčka, končí přátelským a fair play obětím obou finalistů. Klobouk dolů před Hanesem Šnírem, i pro něj to byla letos v Pyramidě výborná jízda. Gratulace přicházejí i od obou zapisovatelů. Od Anthonyho Danda se pochopitelně také. No a tohle je nelíčená radost českého šampiona, české jedničky. And your 2018 Czech Open Men's Champion, raise the roof for Karel Sedláček. Tenhle pohled, ten se nikdy neomrzí. Úplně to největší, co jsem si vůbec mohl přát v tom nejtanejším snu, protože ten Czech Open v dnešní době v tomhle obsazení je prostě těžký turnaj a každopádně jsem šťastný, že se to povedlo a pro mě spruha jako prase, když to řeknu takhle na rovinu a jsem šťastný a doufám, že v tom Alipali si to užiju ještě daleko víc. České jméno, česká radost a české šipky, to je závěr letošního turnaje Czech Open. Karel Sedláček přebírá nádhernou trofej v rukou prezidenta Jana Přikryla. Ještě dres pro vítěze a kolibek trofeje. Czech Open 2018 je za námi. My se s vámi pomalu loučíme pohledem na tři vítěze hlavních kategorií. Krásný zbytek dne. U šipek někdy naschledanou.